nějaké motivační dopisy byly zveřejněny v Biltenu. Jenom Martin Mašák se omlouval, že ho vzali záda. Michal Šetečka jako finanční profesionál se omlouvá skoro vždycky, protože má hrozně málo času a jsme rádi, že nás tu práci dělá. Jana Krtkovou jsem tady viděl. Tohle je Jana Krtková. Míla Šramota, toho všichni znáte, protože je v mandátové komisi, ale je tady Jakub Filip. Tak to je, tohle je Jakub Filip, což je nový, chceš se nějak představit, protože... Jakub Filip je budoucí právník, takže ho to zajímá z odborného hlediska a byl nám doporučen ze strany sportovní komise. A Vlák Rezek se taky omlouvá, původně chtěl přijít, ale neměl nějaký problém, měl nějaký problémy s dětma. Takže v tom případě vyzývám volební komisi, aby si řídila volby. Ještě, pardon, můžu krátce? Ještě bych jenom měl volbám měl jednu věc, jak vnímám já svoji roli jako předseda. Já si myslím, že jako předseda potřebuju schopný tým a hodně času věnuju tomu, aby v tom týmu fungovala nějaká kultura spolupráce, aby ten tým si dokázal rozumět, aby spolu dokázal spolupracovat. Dokonce jsme se s jedním kolegou ve výkonném výboru z tohoto důvodu rozloučili v minulém období, protože ta spolupráce tam vázla na to, že se na tom vždycky hrozně zasekli. Z tohoto hlediska neumím odhadnout nějakou možnou budoucí spolupráci s Jirkou Babačou, nechci nějak předjímat, ale rozhodně ten současný tým, který je tady, tak tam to ověřené je. Jirka Babačka mě přišlo, že by byl třeba rád, kdyby se hlásil do revizní komise, ale je to můj názor, jenom si myslím, že ta kultura té spolupráce může být komplikovaná. To je můj osobní názor, to je všechno. Tohle byl podraz od tebe. To je můj názor, pardon. Tak jak by to mohlo být komisí, by poprosil, jestli by... Volební komise by měla vysvětlit osud voleb. Takže se by měl osvobodit to já. Takže tady připravíme, tam na tom stolečku se připraví dvě volby, která volební volby. U jedný bude papír výkonu výboru, tam budete hlasovat lístky z volby výkonného výboru. A druhá urna bude pro revizní komisi a